Zimní stadion v České Třebové a jeho hrací plocha jsou místem, kam někteří dochází pravidelně. Jiní se tam během podpůrné akce zaměřené na nábor nových hráčů dostali vůbec poprvé. Premiéra to však v rámci celorepublikového týdne hokeje nebyla pro místní oddíl té Lokomotiva. Věříme, že tím, že jsme se zapojili, že nám to přinese větší množství dětí zapojených tady přímo v České Třebové do ledního hokeje. Klub v současné době vychovává přes 140 dětí a 8 týmy pokrývá všechny mládežnické kategorie. Začínáme mini hokejem mezi druhou, třetí, čtvrtou třídu, potom na velký hokej pátý třídy, mladší žáci, starší žáci, dorost a juniorka. Jo. Další přírůstky na soupiskách by se tedy Lokomotivě hodily. A to i přesto, že její barvy oblékají děti bývalých hráčů. Hraju hokej 5 let a jsem hokejista a můj táta je taky hokejista. Případné akvizice si mohly vyzkoušet tréninkovou jednotku a další s nejrychlejší kolektivní hrou na světě související aktivity. Jeden z účastníků se s námi podělil o své zážitky. Líbí se mi tady a dělali jsme slalom tady a ještě teďka jsme stříleli na golmana. A líbí se mě to tady a chtěl by se mnou semka chodit. Nezbývá než všem stávajícím i novým hokejistům popřát, ať se jim vyhýbají zranění a neopouští je radost ze hry.